tak si myslím, že teď by to třeba taky ta Ariška zvládla líp se mnou než s ním. Víš, že i ty zuby prostě mu nechtěla to. Misty! No ano! No já vím, že jsi... Jo, jasně. Já ti jdeš tak zavolat. Jo, stoupni si nevedle, už přiběhání mám. Chci, aby ještě ze strany. Misty, honím, honím, ano. No jo, jsi taková hovna. Pryč, tak, tak holci, honím, honím, no, kde jste, pojďte. Chci bude se čůrat. Takže to jsou provokace, víte. Ještě ten kluz bych chtěla. Zkusí jenom tak jako napůl zavolat, ať přikluše. Dobrý, dobrý. No já vím, mám tě taky ráda. Nemám čas, musím kluzat. Pojď, Víďo. No. A já tak jako polehoučku, já se půjdu dělat sem a taky si kousek jako poběhnu. Jo, ještě jednou naposledy. Ještě ti trochu víc k řece.